Dobrý den. Vítejte u videa k laboratorní úloze měření rychlosti zvuku ve vzduchu. English version is supported by subtitles. Úlohu jsme pro vás pojali poněkud netradičním způsobem, což ostatně uvidíte sami. Pojďme se tedy přenést do problematiky akustické lokalizace. Jako teoretický základ doporučujeme nejprve prostudovat návod k úloze. Sonarová metoda využívá akustický zdroj, který je schopen vygenerovat akustický impuls. Ten se šíří prostředím a při nárazu na odraznou překážku dojde k jeho odražení a možnému návratu zpět ke zdroji. Pokud mezi zdroj a překážku vložíme měřicí mikrofon, můžeme sledovat přímo časový průběh signálu. V takto zjednodušené variantě předpokládáme pouze jednu překážku. Při změření vzdálenosti x a časového zpoždění delta t můžeme určit rychlost šíření zvuku. Dvojka ve výrazu je dána dvojnásobnou dráhou, po které se impuls šíří. Uvedené hodnoty můžeme vynést do grafu jako bod. Rychlost zvuku je určena ze spojnice změřeného bodu s počátkem. Experiment můžeme provést pro různé vzdálenosti. Po vynesení bodů do grafu je proložíme přímkou pomocí metody nejmenších čtverců. Rychlost zvuku potom bude odpovídat převrácené hodnotě lineárního členu A1, opět násobeného dvakrát. Proložená přímka díky nepřesnostem nemusí procházet počátkem. Rychlost zvuku ve vzduchu je silně teplotně závislá a pro její hodnotu platí uvedený vztah. V něm theta odpovídá teplotě prostředí ve stupních Celsia. Jsme ve fyzikální laboratoři, ve které je uvedená úloha postavená. Při posunu odrazné plochy mohu přímo na osciloskopu sledovat časové průběhy a odečítat časové zpoždění. Vzhledem k současné situaci jsme ovšem úlohu pojali odlišným způsobem. Úloha je tak snadná, že je možné si ji změřit samostatně a poté si zpracovat svoje vlastní data. Vraťme se zpět k teorii. Měřící mikrofon nahradíme jakýmkoliv zařízením pro záznam zvuku. Může to být mobil, notebook s mikrofonem, kamera, diktafon a podobně. Jako zdroj akustického impulzu lze použít balónek, tleskačky, známé pro sportovní fanoušky, nebo pouhé tlesknutí. Nyní uděláme malý krok stranou. Provedeme si drobnou analýzu vlastností těchto impulzů. Nyní se přesuneme do bezodrazové místnosti, z pohledu akustiky takzvané volné pole. V tomto prostředí nedochází k žádným odrazům zvukových vln. Zde si nahrajeme na mobilní telefon postupně jednotlivé časové průběhy všech impulzů, tedy balónku, tleskaček a nakonec běžné tlesknutí.
Nyní se podíváme na nahrané časové průběhy, a to doslova. Využijeme k tomu jakýkoliv program pro editaci zvukových souborů. Lze využít i MATLABu, my však doporučujeme volně šiřitelný program pod licencí GNU GPL Audacity. Přímý odkaz naleznete pod videem. Do programu přetáhneme nahrané průběhy a můžeme si je prohlédnout a porovnat. Ovládání je velice intuitivní. Důležité prvky pro změnu typu kurzorů jsou nahoře uprostřed. Pro nás především časový posun, lupa a výběr. Po označení určité části průběhu je vpravo dole přímo zobrazená časová délka úseku. Povšimneme si, že délka impulzu je kolem 10 milisekund, což odpovídá vzdálenosti jednotek metrů. Při nepovedeném impulzu je slabší a jeho délka se ještě prodlužuje. Na signál je případně možné aplikovat různé efekty, nabízí se zesílení, zvýraznění vyšších frekvencí nebo snížení šumu. Naposledy se vrátíme k uspořádání úlohy. Odraznou plochou může být fasáda domu nebo jakákoliv rovná plocha. Velikostně dostačují například vrata garáže. Celý experiment probíhá identickým způsobem popsaným dříve. Jako zdroj impulzu je zde naznačen úder pomocí tleskaček. Signál se nahraje a vyhodnotí v jakémkoliv zvukovém programu, například již uvedeném Audacity. Shrňme tedy úkol měření. Cílem je změřit rychlost šíření zvuku ve vzduchu pomocí vlastních prostředků. Pokud to bude možné, opakujte měření ve více vzdálenostech od odrazné plochy. Následují drobná doporučení pro úspěšný průběh měření. Kvůli velkému množství odrazů neprovádějte měření v místnosti. Pro odlišení odraženého impulzu v nahraném záznamu měřte ve větší vzdálenosti. Snažte se vytvořit krátký, silný impuls. Patrně vás překvapí velké množství odrazů v nahrávce, proto je dobré si odhadnout, v jakém čase se jedná o sledovaný odraz. Na přístroji nastavte kvalitu nahrávání na nejlepší možnou a případně vypněte automatické řízení zesílení, pokud to přístroj umožňuje. Pro příklad experimentu použijeme boční fasádu u budovy ČVUT, kde se teď nacházíme. Vzdálenost budeme měřit velice zjednodušeným způsobem, krokováním, kdy jeden krok budeme uvažovat, že má právě 1 metr. Změříme postupně 5 míst s krokem 3 kroky, tedy metry.
Časové průběhy si zobrazíme v programu Audacity. Nahrávky můžeme zobrazovat po jedné nebo všechny najednou. Po časovém srovnání generovaných impulzů jsou zde patrné postupné prodlevy jednotlivých odrazů. Ty bychom následně vyhodnotili. Pro měření je možné využít i přírodní scenérie. My jsme se vypravili do bývalého lomu. Nyní musíme změřit vzdálenost, což v některých případech může být docela náročné. Veškerá data jsou nazbíraná a nyní nezbývá, než je zpracovat. I když jsme některé veličiny určovali nepřesně, přesto se budeme zabývat nejistotou měření. Já se s váma tímto v tomto krásném prostředí rozloučím. Naschledanou.